pár. My chodili po ulicích, každý z nás pěkný dál. Každý se ztrátil hvězdou, ruky malou si je přál. Každý se jako hvězda pátil a pak to všechno vzdal. Rok jen spolu, rok a všichni. Jenom rok. Život náš je tak, jak běží, odvíjí se dál. Nikdy zdrželi a stále se rvou, jak každý z nás si přál. Tam nikdy začný vyšší plakat, že tu máme hrát. Tak zpíváme a hrajeme, vyvíjí tu odešťat a jedem. Jen spolu, a jedem. Takže přišel pomalu konec dnešního koncertu. Já vám klasicky představím Citron na bicí Radim. Na 4 struny a basové můj kamarád největší Vašek. A kytaristy pro pořádek jednoho po druhém. Takže náš Kocur nebo Jarda. A ten druhý nese jméno jako král Jindřich. No a jak se sluší a patří, tak vám představím i naše děvčata. Takže to je naše Pavlínka. A ta druhá Renatka. A všem správným ostravským a vířovským metalistům zpívá Láďa Křížek. Ahoj! Ahoj! Jste unavený? Zpíváte opravdu všichni? Posvítni tam na ně nahoru. Jedem, a všichni, mo pojem, no pojďme, všichni, i vzadu, všichni vzadu, A teď vás zapřísám, kdo nebude zpívat, tomu nebude chutnat večer pivo, co vy na to? Takže neulejváte opravdu všichni, Dostáváte výbornou, tak ještě jednou. A
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. A teď se vás zeptám, máte rádi heavy metal? Co? Ale tamhle vidím obrovský nezájem, co? Kluci, co? Už je to lepší, takže jdem, heavy! Ono, heavy! A všichni heavy! Come on, heavy! A jedem! Shout! Yeah!